Srdečně vás zdravím u dalšího výkladu. Vítám ženy i muže. Máme výklad na tři hromádky s tématem Náš vztah teď a tady. Takže abyste mohli se podle něčeho rozhodnout, tak opět zde jsou obaly jednotlivých tarotových karet. Takže balíček číslo 1. Balíček číslo 2. A balíček číslo 3. Tak, já už vítám skupinku číslo 1, vítám ženy u muže, máme téma Náš vztah teď a tady. Tak pojďme se na to podívat. Je to výklad pro ženy i pro muže, takže já ty karty takhle zamíchám ještě jednou. Děkuji vám všem za přízeň, za pozornost. Pojďme se podívat na Náš vztah teď a tady. Náš vztah teď a tady. To tady padá. Zkusíme si tam najít nějaký příběh zase. Já budu pomenovávat jenom ten vztah zatím. Budu mluvit všeobecně k ženám i k mužům. Jak sami vidíte, je tady karta osmička pohárů. To vždy je pohyb od někud, kde už nechci být. Někam nazdař Bůh, nebo někam, kde si myslím, že to bude lepší, než to bylo. Ten vztah, který tady je, se na něm přestává pracovat. Ve smyslu je tady otočená osmička pentaklů, otočené esu pentaklů a čtyřka pohárů. Je tady snění si o tom, že by to mohlo být lepší, nebo odejít z této energie s tím, že chci něco lepšího. Ta čtyřka pohárů je karta o tom, že ty tři poháry, které tam stojí, jsou, je dost. Je o tom, že vlastně jsem relativně spokojená nebo spokojený ve vztahu, ale je to snění o tom mít něco lepšího. Pardon. To snění vlastně je takové docela velké rozhodnutí v tom vztahu, přestat na tom vztahu pracovat. Zeptáme se karet, koho se to bude týkat, jestli nám to karty ukážou. Čili je tady, řekla bych, že i špatné rozhodnutí přestat pracovat na vztahu. Je tady první karta, je otočený velekněz a nechat se oddávat představě, že někde něco budu mít lepšího a to brát jakoby hybatel můj osobní a moje rozhodnutí prostě citově se vyvázat z tohoto vztahu, což si myslím, že už to postoupilo i do další fáze, kdy jsem nespokojený nebo nespokojená v tomto vztahu, odpojuji se citově a zároveň přestávám na tom vztahu pracovat. Zkusíme se zeptat, kdo tedy odchází. Já už sem dám potom další karty, čili kdo odchází z toho vztahu, jestli nám karty řeknou z tohoto balíčku. Kdo odchází, komu se nechce pracovat. Shodou okolností, ty karty jsou prostě různé, no. Tady možná, že zrovna to vypadá, je tam prostě ženská tvář, ale to nikdy nehraje roli. Máme téma pro ženy i pro muže, tak každopádně je to, z toho cítím prostě špatné rozhodnutí. No, špatné rozhodnutí, tak kdo odchází z toho vztahu. Pojďme si toho člověka pomenovat, pokud nám karty neukážou figurální postavu nějakou, kdo odchází. No. Odchází někdo, kdo je tady král hůlek, no.
Odchází muž, který je teď v plné energii dobývat svět, dobývat si emoce na základě jeho představy. Ten muž je spokojený, je tady, je to muž nabitý energií, sám se sebou spokojený, sebejistý, sebevědomý, ale on si prostě sní o něčem lepším. Na spodku balíčku je otočená trojka pohárů, otočený viselec, trojka pentaklů, otočená hvězda. V tomto vztahu také to nemusí být pro každého výklad. Já si ještě vezmu další karty na doplnění. Každopádně v tomto vztahu je muž, který se citově odpojuje od té ženy. Ať už jste zadaní nebo nezadaní. Nezadaní ve smyslu, že jste si možná mysleli na nějakého muže, nebo tak jste si představovali. Tento muž prostě odchází nejen, že se citově odpoutal, ale mám pocit, že i přestává pracovat na tom vztahu dál a touží po něčem jiném, po něčem lepším, byť v tom vztahu má toho dosti spokojený, co se týče citové stránky, ale prostě je to jeho rozhodnutí jakoby si snít. On, tento muž zatím bych řekla, že to není úplně, že by odešel, nebo už prostě měl toho nohu v těch dveřích, ale odchází, emočně se odpojuje. Emočně ve smyslu, že se nespolu podílí na tvorbě toho vztahu, nepracuje pro ten vztah. A to odcházení emoční vnímám, že je prostě si takhle pasivně sedí. Byť je to král hulek, tak on takhle teď pasivně sedí a sní si o něčem lepším. Takže pojďme si ještě doložit dalšími kartami. No je tady rytíř pohárů. Já už jsem pomenovala, že ten, kdo odchází, citově se odpoutává ten muž, takže v podstatě teď budeme dál se trošku zaobírat tímto mužem. No, je tady otočená pětka pentaklů. Opravdu tento muž se odpoutává citově a přestává tvořit vztah, pracovat na vztahu. Čtyřka hulek, no. Ta čtyřka hulek je vlastně symbol pro nějaký vztah, pro nějaké společenství. Vedle je otočena osmička hulek a čtyřka mečů. Ta čtyřka mečů vlastně padla pod tu kartu čtyřka poháru. Já to takhle ukážu. Je to opravdu energie toho muže, kterého jsem tam tady pomenovala. Vlevo tady ten muž sedí vlastně. Má toho dost v tom životě, v tom vztahu. Tři poháry plné, ale on teď si prostě sní o něčem mnohem lepším. Jsou to jeho sny, jsou to jeho představy, které ho takovým způsobem zahlcují, že si ty myšlenky, které ho trápí, tak si prostě takhle potřebuje odpočinout. Ta čtyřka mečů je ale i o tom odpoutat se, vzdálit se jakoby od někoho, od někud. Čili tento muž se fyzicky odpoutává, ne ve smyslu, že by už odcházel prostě z těch dveří, z toho vztahu, ale fyzicky se odpoutává, že prostě ten vztah nebuduje, nic nedělá, prostě doslova a do písmene nevkládá energii do toho vztahu, možná, že třeba jenom leží na tom gauči, je přítomen fyzicky, ale nic netvoří, nic nespolu vytváří a vlastně v té jeho hlavě se honí myšlenky na to, že by on rád se někam pohnul, ale zatím tady nevidím, že by prostě z toho vztahu odcházel. Pardon, na spodku toho balíčku, no, je tady viselec otočený už po druhé na spodku balíčku, no, takže takhle ty karty vypadají. Otočený viselec je karta pasivity, je to role oběti, prostě nevím, co budu, nevím, co mám dělat, tak nebudu dělat nic, jo, ta noha tady
přivázaná. Ten člověk, kdyby chtěl, tak si tu nohu prostě odváže. Tak, jak jsem pomenovala, že ten muž třeba leží na gauči, tak jo, když si to položíte, tak tu kartu, tak... je to tato poloha, prostě oběť, nevím, co mám dělat, protože chci něco jiného, tak nebudu dělat nic. Je tady prostě únava, jsou tady překážky ke štěstí, ale toho muže, je to jenom o něm v tomto vztahu. Trojka pentaklů. Ta karta je také tady, myslím si, že už jsem ji tam někde měla spodku balíčku, desítka pentaklů. Mám pocit, že je tady spoustu překážek k tomu tvořit vztah, nebo je tady vlastně taková nechuť, neochota prostě, už se mu jakoby nechce. Pojďme se ještě doložit jedním balíčkem. Každopádně ten otočený velekněz tady vnímám jakoby špatné rozhodnutí, tak jak jsem to pomenovala. Nicméně pojďme si dát ještě jednu řadu. Zda nám karty potvrdí tento příběh, nebo jestli se nám ještě ukáže něco jiného. Každopádně tento vztah v tomto prvním balíčku máme vztah teď a tady, tak tady vidím jenom toho muže. Jak se k tomu chová ta žena, to tady zatím nevidím. Tak ale uvidíme. Ještě jeden balíček si dáme. No a tady otočený soud. Otočené páže mečů. Čtyřka pentaklů. Otočený svět. Královna pentaklů, no tak už ji tady máme. Už je tady ta žena, ta partnerka, ta opravdu, která pracuje na tom vztahu. Jo? Jsou to ty pentakle tady nahoře, které jsou otočené. Ta královna pentaklů tady vyšla pod těmi kartami čtyřka pohárů, čtyřka mečů. Tak jak jsem řekla, že ten, doufám, že se muže neurazí, že ten muž neodchází fyzicky z toho domova, ale že prostě nevytváří nic. Leží na tom gauči ve smyslu, ne, že by byl úplně líný, ale on je nabitý plnou energii, ale prostě nechce ji už vkládat teď a tady do toho vztahu, nechce budovat. Prostě se mu nechce, protože chce něco lepšího a připadá si jako oběť. Otázka, proč si připadá jako oběť, už nechám na vás, to tady prostě nevidím, ale je tady vidět, že ta situace se prostě neustále opakuje. Ten, kdo vytváří stabilitu v tom vztahu, ta čtyřka hulek a čtyřka pentaklů, kdo drží prostě při sobě to, co tam má fungovat, je ta žena. Ta žena je v takové tady stabilní pozici. Ona podle mě ví, koho má doma, koho má před sebou. A na spodku balíčku je otočená devítka pentaklů, otočená velekněžka. Na mě ta žena tady trošku působí takovým stoickým dojmem, že ona je spokojená s tím, co má, protože i ten muž tady, jsou ty tři poháry naplněné emočně. Ta žena naopak zase hledá stabilitu, pevnost půdu pod nohama, kterou ona má, ona i ten vztah nějakým způsobem by řekla drží, aby se nerozpad. Myslím si, že ta žena je v této roli spokojená, že takhle to ona v tom životě má, že ona to ustojí nebo že to udrží. I toho muže, který teď citově se odpoutává, a že tato situace se jakoby opakuje, to tak na mě působí. A takhle ten vztah možná funguje. Čili teď a tady ten vztah je o tom, že opravdu ten muž je v té fázi, kdy se citově odpoutá, nevytváří nic, nebuduje ten vztah, myslí na svůj čtvrtý pohár, protože ví, že ten vztah tady zajistí
ustojí ta partnerka, podrží a že mu svým způsobem i energie té ženy umožní se takto chovat. Tak. Dáme si sem nějaké rady, protože tady máme dvě figurální karty, tak dáme si rady k tomu muži, který tady máme. Ten každý výklad bude určitě jiný v dalších balících, ale tady nám ty karty takto vyšly. Takže rada pro muže. Teď ta karta mě vypadla takhle, takže ji takhle nechám. No. Prostě pětka pohárů je odchod, odžít si ten smutek. V té obrácené poloze je to také tak, čili ta karta padla, tak to já jsem chtěla dát tomu, že ji takhle nechám. No. Zase jsou tady ty poháry, prostě ten muž si teď řeší svoje citové rozpoložení. Takže já si dám ještě jednu kartu k tomu muži jako radu. No, ještě tady padá. Ještě jednu kartu si dáme z druhé strany. On ten muž, jakoby, ta čtyřka poháru je o takovém prostě snění, pasivitě i rozmařilosti, jo, mám toho dost, ale co kdybych někde mohl mít za rohem ještě něco lepšího, jo, je to takové, že on teď sám neví, ale on je připravený opravdu vyskočit, jakmile by věděl kam, tak vyskočí, ale jako kdyby on sám přemýšlel o tom, co by ten čtvrtý pohár mohl být, ale je připravený ten muž opravdu se rychle zvednout a odejít. I fyzicky, ale zatím je to tak, jako jenom se citově odpoutává. Čili rada pro muže. No a točená trojka pentaklů. Padlo nám to, jak to padlo, čili otočená trojka pentaklů je nezačínat znova, nepracovat. A ono to tady, bohužel to i takhle tady padlo pod těmi kartami, jak jsem říkala, že ten muž nepracuje teď a tady pro vztah, tak i ty karty mu to radí. Nechám to tak, prostě takhle to padlo, čili nepracovat teď, nezačínat znovu, necháme to takhle otevřené, prostě ten muž si teď sní, takže si asi má snít, necháme to takhle, jak to je. Rada pro tu ženu, která tady je, která s tím, jakoby, s tím chováním toho muže nemá problém, protože se to podle mě jako opakuje. No, otočená dvojka pohárů, rada pro tu ženu. A otočená šestka mečů, no. Opravdu, jak jsem už zmínila, ta žena prostě tady to stoicky ustojí, řekla bych, že i usedí. Ona v podstatě jakoby to má na svých bedrech, ale ona to takhle je s tím spokojená a karty jí radí, aby v podstatě teď a tady od toho partnera nečekala nějakou spřízněnost, protože ten muž opravdu emočně nebo iluzorně si utíká k tomu čtvrtému poháru a aby doslova, bych řekla, seděla a nikam se nehla, no, otočená šestka mečů. Dám si ještě jednu kartu tedy. Je to takový model, který tak to na mě působí, v tomto vztahu funguje. Tak jednu kartu, protože no, ano, nic nedělala. Prostě nic nedělala, seděla. Protože takhle se to opakuje a podle mě teď je ta fáze, kdy ten muž si sní, ta žena sedí, čeká, ona ví, co má doma, je v podstatě s tím spokojená a takhle to tady máme v tom prvním balíčku. Takže mějte se a půjdeme na balíček číslo 2. Tak, já už vítám balíček číslo 2. Vítám ženy i muže u výkladu číslo 2 u těchto tarotových karet. A pojďme na to. Máme váš vztah teď a tady, takže zkusíme si najít nějaký příběh. Takže budu chviličku míchat. Děkuji vám všem za přízeň. A pojďme na to. Uvidíme, co nám karty řeknou.
Takže váš vztah teď a tady. Já se tím budu mluvit jako o vztahu, jako takovém. Je tady, uprostřed je císař, což je energie muže, nebo také mít ty věci pod kontrolou, ale řekla bych, tak jak to tady máme, že ten vztah je pod kontrolou mužské energie, velmi dominantní, která to prostě řídí, ať už dobrém nebo ve zlém. Mám pocit, že tento muž jakoby rozhoduje o tom, jak se věci vyřeší. Je tady spoustu jakoby problémů kolem toho ve smyslu takových nejasností. Je tady otočený měsíc, byť je tady ta první karta je šestka mečů. Je to energie takového pohybu v tom vztahu, ať jsou problémy velké nebo malé, tak se prostě pořád jede dál, pořád je ten vztah v nějakém pohybu k určitému konkrétnímu cíli, to znamená být ve vztahu, tvořit vztah. Pak je tady otočený měsíc, otočené kolo štěstí a otočená šestka hulek. No, tak jak v předchozím výkladu, tak tady máme prostě mužskou energii, ale chce se mi říct v tomto, této konstelaci, že kolem tohoto muže, který má rád pořádek, se vlastně teď dějou věci, které by on normálně asi porovnal, urovnal, ale každopádně mám trošku pocit, že se tomuto muži ta jeho představa, že on tam všechny věci bude řídit, trošku vymyká z rukou, že naopak je ten muž v takové energii, že si možná on myslí, že je středem toho vztahu, středobodem, ačkoliv to jeho císařství skomírá, když to takhle řeknu. Ve smyslu, že tomu vztahu se prostě nedaří pod jeho vládnutím, že to takhle pomenuju. Pojďme si ještě, máme tady kartu otočená karta měsíce, tak já si k tomu ještě s těmito kartami doložím. Je tady vlastně, jakoby ten muž prohrává, ale prohrává, máme tady téma vztah, čili ten vztah, tomuto vztahu se teď úplně nedaří, je to takové zaseknuté, ale on si tady prostě stojí jako ten císař. A s přehledem bych řekla, se na to dívá, co se kolem něho děje. Takže já se ještě doložím teda tady na tu energii těmito kartami. No, otočená osmička pentaklů. Devítka mečů. Osmička mečů, no, tady je. Máme téma vztah, tak je tady spoustu problémů, spoustu konfliktů, které prostě ten muž, mám pocit, že o nich ví, ale prostě jako kdyby ty problémy mu ležely někde prostě u nohou. On se tak jako dívá zhora na to, jak se tady možná hádáte, možná na ty nejasnosti, možná, že teď úplně tam v tom vztahu není na růžích ustláno, on se na tak jako tak dívá, tak jako opravdu bohorovně a vlastně nemá potřebu to řešit. I když ovšem ví, vše vidí, tak to tak jako si tam stojí a mám pocit, že on s tím nic nedělá. Uvidíme, já se ještě vezmu další karty. Na spodku balíčku je mák. No, to tady vidíme. Otočená dvojka hůlek, otočená sedmička mečů. Vezmu se ještě další karty. Čili tento vztah není teď v dobré konstelaci. Je tady hodně mečů, takových nepříjemných trápení v noci, blokace. Um,
Na mě to nepůsobí, že tento muž, který je ve své energii ten císař, že by se tím nějak trápil, že by ho to nějak dojímalo, že by on měl potřebu s tím něco dělat. On ovšem ví, všechno vidí, i vnímá to, že teď se v tom vztahu nedaří, svým způsobem ten vztah skomírá, dalo by se říct, i nějakým způsobem prohrává, ale ne ten muž. Ten muž je tady prostě ve své energii. Zatím tady nevidím energii ženy. Uvidíme v dalším balíčku. Čili stejně jako předchozí výkladu máme tady mužskou energii, která teď ovládá energii toho vztahu. Takže pojďme, no, ovládá. Takže tady máme věž. Čili ještě než jsem to dopověděla, tak máme tady kartu věže. Čili se boří něco, co nefunguje. A je tady otočená královna hůlek. Karta osmička mečů už po druhé. Nefunguje vztah mezi těmito dvěma lidmi. Ale tento muž se tváří, jako že se ho to netýká. Jestli je tady v tom vztahu někdo nespokojený, tak je to ta žena, která se snaží možná trošku kličkovat tady v té energii. Obecně musím říct, že tento vztah na mě nepůsobí jako vztah mezi mužem a ženou. Je tady i ta karta věže, že tady se prostě něco sype. Jestli vlastně tu někdy byla společná cesta, spíše společná cesta než vztah. Jestli tu někdy byla vaše společná cesta mířit k jednomu bodu, k jednomu cíli, jako kdyby tito lidé měli kdysi společný cíl, který teď prostě není. Není společný cíl, čili není společná cesta. Je tady vyloženě i prohra v tom smyslu, že za tím cílem si jde možná jenom ten muž, to tak na mě i působí, že to pro tuto ženu už přestává být tím společným bodem, ke kterému jste směřovali. Na mě to ani nepůsobí jako vztah, ale opravdu jako společný pohyb. Jo, se všemi překážkami, společný pohyb k určitému bodu, který teď není, a tím pádem se vlastně ta vaše spolujízda, to spolucestování se rozpadalo. Na spodku balíčku je kolo štěstí, šestka. Je tady ta šestka hulek už podruhé, točená pětka mečů, sedmička mečů, no. Točený velekněz. Je tady prostě spousta takových problémových energií těch mečů, ale to patří, ta energie, to je toho císaře. Ten císař svým způsobem mám pocit, že tento muž prostě chce jít si sám. Ve smyslu sám k určitému cíli. Je to ta první karta šestka mičů, jo? No, ta karta tady zrovna. Je to většinou ta lodička, která je tady. Možná ta loďka vzadu, je to vždycky ta loďka na těch kartách, kdy s těmi meči, ať už tady v té zadní části těla, čili se všemi problémy, opravdu jet dál za svým cílem, ať už to bolí nebo nebolí, prostě je tam ten tah na bránu. Jestli to byl váš spojovatel, tak mám pocit, že ten, kdo míří k tomu vašemu společnému cíli, nemám z toho pocit, že by to byl prostě jakoby budování vztahu nebo něco vybudovat. To prostě byl cíl možná mířit někam, možná se někam posunout spolu, možná opravdu cestovat někam.
pro někoho to může znamenat prostě spolu cestovat, poznávat. Čili mám z toho vztahu pocit, že kdo zůstává na té cestě k tomu danému cíli, je ten císař, který jakoby jde sám, ten muž v tom vztahu, který jde dál a je mu jedno, co se kolem něho bude dít ve smyslu, jestli ho ta partnerka bude následovat, která ho už tady nenásleduje. Je tady spoustu opravdu problémů, které se nakupily, protože tento muž je prostě nebude řešit, jelikož on teď cítí, že jsou tady nějaké překážky k tomu cíli ve smyslu, že úplně štěstí nepřeje, ale on ho to nezajímá, on to prostě nechce vidět a jestli též mně se to nelíbí, tak je mu to svým způsobem jedno ve smyslu, je to císař, jo? Čili je to takové, když chceš, pojď se mnou, když ne, tak tady zůstaň, ale já jdu dál. Není to o tom, že tento muž by prostě bořil vztah, ale tento vztah nebyl postavený na to, na spolupráci, na to, budeme spolu něco budovat a tvořit. Tento vztah byl postaven na to, budeme směřovat k našemu společnému cíli. Ale nemám pocit, že by ten cíl byl prostě třeba společně něco postavit, jo, ve smyslu dům, koupit si byt, že se usadit, ve smyslu usadit. Jo. Byla to taková společná pouť. Na spodku balíčku, to jsme říkali. Je tady ta nepříjemná energie, otočená pětka mečů, otočená sedmička mečů. Jo. Je to takový prorazit si svou, taková trošku faleš. Je to zase, ještě tu ukážu jednu kartu, jako u předchozího balíčku je tady otočený velekněz. Jo. Je to, já jsem to v tom předchozím výkladu pomenovala a pomenuju to i tady. Považuji to za špatné rozhodnutí, za to se vlastně nikam neposunout, ale tento muž v tomto vztahu to takhle nevidí. On prostě, i ten velekněz může znamenat ten otočený prostě konec vztahu, což tady není primárně v myšlení tohoto muže prostě konec vztahu, jakože končím vztah, odcházím. V chování toho muže přemýšlení je prostě já jdu za tím cílem, za kterým jsme šli oba a jestli ty do toho nechceš vkládat energii, já jdu dál. Já se ještě vložím jedním balíčkem. Že si to budeme... No, je tady velekněz pod kartou věž, čili taková ta společná cesta, jak jsi mi nazvala, to půjdeme spolu někam svým způsobem i společné působení jeden na druhého, jakoby zrání, dozrávání, tak prostě padá, protože tento muž se prostě takzvaně trhne ve smyslu já jdu dál, protože takhle jsem to chtěl vždycky a jdu. No, eso pohárů. Točená desítka pentaklů. Je tady otočená karta svět. Mám pocit, že to tady spíše vnímám takové zastavení, blokaci pod tou kartou osmička mečů. I tady v té kartě otočená šestka hůlek, což je jakoby prohra. Jo. Prohra ve smyslu zastavení energie. Je tady uprostřed zase eso poháru, což je tady pod tu energii císaře, kde je i ta energie té ženy, která možná hledá city, emoce, nebo už nechce vkládat prostě nic do tohoto vztahu. Já si ještě doložím k té kartě eso poháru tady. To se, myslím, určitě týká té ženy, která tady je. Dáme si teda ještě jednu kartu. No ano, nový začátek. Tak, jak jsem řekla, že ta žena už prostě nechce, ona taky z toho vztahu neodchází, ale prostě nechce vkládat do energie ani emoce, do takové té umanutosti toho císaře jít dál za tím vaším původně společným cílem. Vám prostě už se nechce, jelikož vidíte, že to je tady plno problémů, překážek,
vy tak v tom kličkujete, ale ta vaše společná cesta vlastně za tím cílem je padá, protože vy v tom nevidíte smysl. Vy chcete prostě něco nového a to je láska. Na spodku balíčku je král poháru. No, já myslím, že to je pro vás, pro ženy. Vy chcete někoho jiného než tady toho císaře, který určitě byl takový tahoun, určitě jste tohoto muže obdivovala pro jeho vlastnosti, ale on, císař nedává na jeho emoce, císař si jde za svým cílem, za tím, co on chce, a tady v tom výkladu je to hodně vidět, kdy vy nechcete už jakoby dál se spolu podílet na tom, co jste vytvářeli na začátku. Vy chcete prostě muže plného emocí lásky. No, osmička poháru. Myslím si, že i to tady trápení, ta devítka mečů, že to je nakonec i ta vaše energie. To je tady už po druhé. Takhle to ukážu, ta devítku poháru. Už je to tady vidět, že v podstatě nikdo z toho vztahu jakoby neodchází, ale vy se trápíte, ten muž si jde za svým cílem a tak to tady máme. Zeptáme se karet, co radí tomu muži, ale já bych řekla, že vypadla mi karta, že ještě než ji otočím, že tomuto muži prostě je zbytečné radit. On má jasný cíl před sebou. Nenechá si od někoho radit, tak jsem zvědavá, co tam tady padne. Karta za radu. No, otočená. Opravdu je tady zablokovaná, zablokovaný jeho přístup ke komukoliv. On si jde prostě sám za svým cílem. Ne, že by on odcházel od partnerky, ale je to takové prostě jdu, jestli jdeš se mnou, tak pojď, jestli ne, tak já prostě jdu dál. Je to takový ten styl. Tak ještě jedna rada pro toho muže, no, otočená nerovnováha. Řekla bych, že opravdu pro vás, pro muže, mějte na paměti, že pokud půjdete v této energii nebo v tomto přístupu dál, jakože mám pocit, že opravdu, jak se říká, jdete, nechci jít přes mrtvoly, ale přes všechno, co vám přijde před cestu, přes cestu nebo před vás, tak to překročíte, jdete dál, ale počítejte s tím, že vás to hodí do nerovnováhy. Jaká rada pro ženy? Řekla bych, že ta žena už ví, co chce, že také jí netřeba radit, ona se trápí, protože chce něco jiného a do tohoto, jako kdyby to byl prostě projekt, jo, projekt, vědecký projekt, ale máme téma vztah, prostě vědecký projekt, vědecký výzkum s určitým cílem a ta žena, jako kdyby řekla, já už se na tom tvém výzkumu nebudu podílet, já chci prostě lásku, emoce, takže pojďme si říct ještě radu pro ženu. Je to tato žena, připomínám, otočená královna hůlek, ta prostě nemá energii, nechce už se spolu podílet, chce nový začátek. Tak rada pro ženu. No, nechte to minulosti. Otočená šestka pohárů. Otočená čtyřka mečů, no. Čtyřka mečů je také prostě o takovém odloučení. Bych řekla, že tak, jak se to teď sesypalo, což bylo dobré rozhodnutí, nechte to takhle být a myslete na to, že máte před sebou možnost nového začátku s mužem, který vám nabídne plno emocí. Čili tento vztah není to také, není to o odcházení, o ukončení vztahu, je to o tom, že ten muž si tady jde za svým cílem, ta žena ho nechce už tom podporovat, následovat, čili máte tady možnost napojit se emočně na někoho jiného a vzdálit se vlastně tady od toho projektu, který si ten muž tady vytvořil a on jde za ním. Takže to byl balíček číslo 2.
Tak já vítám balíček číslo 3. Zase jsem řekla tu stejnou větu, vítám balíček číslo 3, ale už se soustředím na tu krabičku. Chtěla jsem říct vítám. Vítám vás všechny, kteří jste si vybrali balíček číslo 3. Takže jak se člověk soustředí, tak někdy ty věty takto padnou. Vítám ženy i muže, děkuji všem za přízeň a pojďme na to. Takže máme téma vztah teď a tady. Máme téma vztah teď a tady, takže pojďme na to. Já zase budu mluvit jenom o tom vztahu, čili pomenovávat vztah. Uvidíme, jestli nám tam padnou figurální karty. Takže. Osmička hůlek. Jsou to krásné ilustrace, ale taky ne úplně pro každého. Jak už z názvu toho tarotu vyplývá. Uprostřed je otočený poustevník. Já ty karty ukážu tak, jak jsou v té normální podobě. Ten vztah je takový zakonzervovaný, unavený, jako tento voják, 4 mečů. Je to o tom, že těch problémů je tam hodně, už trvají dlouho a unavuje ten vztah. Řekla bych je, ten vztah je takový utlumený, byť tady byla první karta osmička hůle, což je taková rychlá energie, něco změnit, něco udělat. Ale spoustu překážek, kterým vlastně ten vztah musí čelit, až to vedlo takové únavě. Bych řekla možná v té citové rovině, to tak na mě působí ve smyslu možná i té fyzické, taková prostě únava. No. Nicméně poslední karta je trojka poháru, už je o tom zase začít tvořit něco ve smyslu, jo, pojďme si sednout, trošku se uvolnit, možná i s tím vínem, možná někam vyrazit, pobavit se s přáteli. Myslím, že to vnímám, tu energii těch dvou lidí, uvidíme, já se to ještě vzpomenu s tímto balíčkem. Mám pocit, jako kdyby jeden z toho vztahu, tady ten rytíř, jak leží ta 4 mečů, jako kdyby někdo se snažil řešit ty problémy, přemýšlet nad tím a nakonec ho to unaví, když to ten druhý, což je to otočená 7 hůlek, se snaží jakoby tomu vyhýbat, tomu kličkovat mezi tím. Čili jsou to dvě úplně jiné energie, úplně jiný přístup do vztahu, jeden se tomu vyhýbá. Celkem bravurně, to je tady ta levá strana, vidíme, kdo nám tady vyjde, jo. Taková energie, rychle se tomu vyhnout, hlavně nic neřešit, hlavně ať je zase dobře. A druhá strana je takové trápení, přemýšlení, jo, zase aby dobře bylo, ale uprostřed je otočený poustevník, což je opravdu, tam by člověk ty emoce nebo energii pohledal, jako kdyby se nejednalo ani o vztah dvou lidí. Takže já si zkusím tady pomenovat tu levou stranu a tu pravou, jestli se nám ukáže někdo z těch figurálních karet. Takže je tady rovnováha. Otočená síla, ano. Tak jak jsem říkala, že tady ten dotyčný nebo dotyčná, zatím nevím, kdo to je, se snažil najít rovnováhu v tom vztahu, že kličkuje. Že kličkuje, ale taky někdy rychle, někdy dojde energie. A ta pravá strana, uvidíme, je otočená mírnost a otočená věž. No taky prostě je to z extrému do extrému. Jedno je tady ten člověk unavený, protože strašně přemýšlí, chce to řešit, pak chce zase, aby dobře bylo. Jo. Čili jsou to dva lidé, kteří přistupují do toho vztahu úplně s jiným přístupem řešení problému. Jo. Jeden kličkuje, hledá rovnováhu tím, že se těm problémům víceméně vyhýbá, tak jak má sílu. Když má sílu, tak tu rovnováhu hledá, aby dobře bylo. Když nemá, tak kličkuje. Stejně tady, když ten člověk chce ty problémy vyřešit, tak se snaží, ale pak ho to zase unaví. Jo. Je to, tady ten člověk trošičku
víc lítá v těch energiích, kdy je to pro něho hodně těžké, pak zase, kdy to bere na lehkou váhu. Na spodku balíčku je, no, už to tady vidíme, je otočený soud, otočená láska, no, otočená devítka poháru. Tak já jsem řekla, že ten vztah je tady takový utlumený. Není to radost, jo, je tady prostě, jo, tak jak to vidíte, otočená láska, na spodku balíčku otočená devítka poháru, chybí tady radost, uvidíme. Já si k tomu doložím ještě dalšími kartami, čili jsou tady dva lidé, zatím nevidím, kdo je kdo, kde je žena, kde je muž, ale tady tento jedinec v tom vztahu, když má sílu, energii, tak hledá rovnováhu, řekla bych i takovým zdravým způsobem, aby dobře bylo. Když nemá sílu, když ta síla dojde, tak prostě zase kličkuje nějakým způsobem. Snaží se víceméně ten vztah, nebo i sebe v tom vztahu posazovat tak, aby to ustal, aby našel rovnováhu, aby to vyvažoval prostě ty různé vlivy, které tam jsou, ty překážky. Řekla bych, že tento člověk v tomto vztahu, ať je to kdokoliv, zrovna tady je vypodobněná žena, tak ale ještě to nemáme ujasněné, kdo to je, se snaží to ustát. Je to jeho energie. Energie zpracovat spoustu překážek, kdy někdy to řeší, bych řekla, rychle svižně, někdy se vyhýbá těm překážkám, podle toho, jak má sílu, bych řekla. Ale obecně tady prostě nejsou emoce v tom vztahu. Je tady únava, vyčerpání, protože oba dva nakonec jsou z toho vyčerpaní. Tady tento jedinec s hledáním vlastní rovnováhy, aby to ustál, a tady ten člověk prostě lítá z extrému do extrému a mám pocit, že ta jeho dvojpoloha, jednou tady ležet jako mátoha, být zmožen těmi problémy a jednou prostě juchat tady s přáteli a být veselý. Jsou to takové dva póly ode zdi ke zdi, že možná, že tady tím svým jednáním, tím svým přístupem dost ovlivňuje tady toho člověka, který se snaží vlastně dorovnávat tu energii tady na té pravé straně. Uvidíme, jestli nám karty řeknou ještě více. Čili vpravo je člověk, který opravdu je to takové to střídání černá, bílá. A vlevo ten člověk to vyrovnává. No, vypadla mi karta čtyřka hůlek. Opravdu vyrovnává, hledá tu stabilitu. Točené esomečů. Je tedy zase po druhé ta karta, jak byla i na spodku balíčku, otočený soud. Tady prostě se něco neustále opakuje, řekla bych, že i střídá. Střídají se tady nálady tady toho jedince, zatím také nemůžu pomenovat, kdo to je. A ta druhá půlka toho vztahu vlastně to dorovnává, ale řekla bych, že také dochází síly a uprostřed je otočená čtyřka poháru je, tak jak jsem říkala, že tady by člověk pohledal ty emoce, že tady chybí, tak je vlastně nakonec se neděje nic, je taková jakoby... Nedá se říct, že nuda, protože tady ten člověk opravdu je nestabilní. To jeho chování je takové vachrlaté, jednou tak či onak, jako když připínáte s vypínačem, jo? Světlo tma, a tady ten druhý člověk v tom vztahu to už jenom dorovnává. Tento člověk se vyčerpá tím přepínáním, tento člověk v tom vztahu se vyčerpá tím, že se snaží ustát sebe i možná i ten vztah. A výsledek je něco, co se nedá nazvat ani vztahem, já to vidím trošičku už takový patologický vztah ve smyslu,
že obě dvě ty energie vlastně nemůžou teď a tady ten zdravý vztah vytvářet. Řekla bych nicméně, že tady ten jedinec nalevo je unavený z toho jednání toho jedince. Vpravo nevím stále, kdo by to mohl být. Dosaďte si tam, koho potřebujete. Vlevo tento jedinec je unavený tím, jak kličkuje. Tak jak jsem řekla, že ten vztah je nezdravý, a to z toho důvodu, že otázka je, proč tento člověk zůstává s tímto vpravo, který tady opravdu má problémy sám se sebou vůbec reagovat na změny, nebo chová se velmi neočekávaně, člověk neví, co od něho může čekat, nestabilně. Na spodku balíčku je páže hůlek, pětka hůlek, no. Ani se nedá říct, že by prostě tady byly konflikty mezi těmito dvěma lidmi, prostě ještě jeden balíček, se mu tento já to tak řeknu, jak to cítím, je mrtvo, není tam prostě zdravá energie, je tam, na mě to působí už opravdu jakoby nezdravá energie mezi dvěma lidmi, z nichž je otázka, proč tento vlevo člověk má potřebu hledat stabilitu a dorovnávat s člověkem, který je nestabilní a priori, který má tady v sobě něco nezdravého, toxického. Takže pojďme si ještě vyložit jednu řadu. Jestli nám karty popíšou, kdo by to mohl být. Nepopsali, takže já prostě budu mluvit o dvou lidech. Vrátím se k tomu člověku tady vpravo. Je tady láska, to je jedna z mála, jestli ne jediná, která by snad dala najevo nějaké emoce u kohokoliv tady. Padla nám tady láska na té pravé straně u toho člověka, u kterého cítím prostě nezdravou energii. Je tady i otočená karta věže, což je energie, že to, co nefunguje, padá, ale u toho člověka nefunguje teď něco tvořit s někým, nefunguje se na někoho navázat, je to možná, že se vám to nebude úplně líbit, ale já v tom cítím trošku takovou rozpolcenost, takovou trošku psychopatii, jo. Jako když ten člověk se ráno probudí, je veselý, hravý, povídavý, a pak večer prostě ta energie padne a leží, přemýšlí. Já si dám tady ještě jednu kartu. No, je tady zase už ta karta otočeného soudu po třetí. Čili opravdu cítím tady toxickou energii, nezdravou ve smyslu nezdravé energie jakoby sám k sobě. Ta otočená věž i ta karta otočený sou, která tady padla víckrát, já to ukážu, když tak v té normální podobě tady u toho balíčku, který jste si vybrali. Jo, jakoby ten člověk měl teď, tento na té pravé straně, měl prostě problémy sám se sebou, se svojí osobností. Trošku tady vnímám, u někoho to mohou být teď momentálně trochu odchylky ve stabilitě osobnosti. U někoho to může znamenat i přímo poruchy osobnosti. Ten člověk prostě má problémy sám se sebou.
ta karta lásky tady vnímám, opravdu ten člověk není schopen se na někoho napojit, ale ani sám na sebe. A tento druhý člověk, který tvoří vztah s tímto člověkem, otázka je, proč s ním je ve vztahu, tak vlastně dorovnává tu energii, jakoby dorovnává ten vztah. Jo, je to jako, když někdo něco rozbíjí a ten druhý to slepuje, aby ta věc se nějakým způsobem dala zase zpátky dohromady. Ne, že by tento člověk jakoby záměrně ten vztah rozbíjel, ale tím svým chováním, jak se chová, tak vůbec není schopen tvořit vztah. Není schopen ani, bych řekla, zdravě teď a tady fungovat. Ať je to muž nebo žena. V tomto výkladu to nemohu pomenovat. Na té levé straně, jak se říká, že ten člověk hledá stabilitu svoji, i ve vztahu k tomu člověku je otázka, proč má potřebu se takhle chovat, protože tady nejsou žádné emoce, že by to bylo z lásky, že by k nějaké náklonosti. Ten člověk prostě chce udržet tu čtyřku hůlek, chce udržet jakoby sounáležitost s tímto člověkem, i když se ten vztah prostě rozpadá tady, teď a tady se nic nebuduje. Je tady otočená osmička pentaklů. Jo. Ty emoce jsou tady, bych řekla, v tom vztahu jsou nezdravé, jsou toxické. Nicméně tady v té levé části, jak jsem to pomenovala, že tady ten člověk něco rozboří, protože vlastně ani neví proč. Jo. Jako když někdo švihne hrnkem o zem a vlastně ani neví, proč to udělal, ani si nevšimne, že ten hrnek je rozbitý a tento člověk jde a prostě ten pozbírá ty střepy, slepí to a zase začne od začátku. Čili já bych řekla, že tady ten člověk je evidentně toxický, tady ta druhá půlka tím, že zůstává s tímto člověkem a chce neustále opravovat ty věci za něho, jakoby držet tu stabilitu, držet ten vztah, tak také to není zdravé nastavení tohoto člověka ve vztahu, kdy ten vztah vlastně tady není žádný. Ve smyslu zdraví. No. Na spodku balíčku je 9 mečů, král mečů. No, tak už tady máme aspoň nějakou mužskou energii. Kam jí dát? Tak jak jsem řekla, že tento člověk ani neví, proč to dělá, tak bych tu kartu dala teda sem na tu levou stranu. Čili i s tím trápením, tak jak jsem doposud nevěděla, kde bude žena, kde muž, tak bych řekla, že vlevo je tento muž, že on se takhle rozhodl prostě. On se sice trápí, ale je to jeho rozhodnutí. On ty věci vidí jasně, ví, dokáže si to logicky zdůvodnit. Máme téma vztah, čili tento člověk moc dobře ví, co se v tom vztahu děje, proč se tak děje. Je to velmi muž s chladným uvažováním. Tak, jak jsem řekla, že v tomto vztahu teď vůbec nejsou emoce, není tady láska, tak tento muž to nějakým způsobem ho to trápí, jak teď to tady je a prostě ten, tak jak jsem to pomenovala, ten rozbitý hrnek, který teda ta žena, která teda tady bude napravo, švihne o zem a on jde prostě slepýho, ale pozbírá to zpátky, i když tento muž to prostě všechno vidí, co vlastně se děje v tom vztahu, jak se chová ta žena, ale není teď v jeho moci, tady je otočené eso mečů, není teď v jeho moci s tím něco udělat, jo, protože vlastně nemůže nějakým způsobem ovlivnit chování toxické tady té ženy. Takhle nám to tady padlo. Jediné, co asi může opravdu pozbírat, co se rozbilo, zase to dávat dohromady. Když má sílu, tak to udělá, když nemá. Ale tento člověk vlastně pořád jakoby dokola a dokolečka
hledá stabilitu svoji i v tom vztahu. Jako kdyby tento člověk měl pocit, tento muž měl pocit, že je krále mečů v této situaci, kdy ta jeho žena se takto chová a on to ustojí, jako kdyby si tu mužskou sílu dokazoval tím, že on to zvládne, on to ustojí, byť se trápí, takže to, že to nakonec on zvládne s touto ženou, tak si pak on připadá jako král. Ale je to nezdravé také u toho muže. Tak v závěru jsem tedy pomenovala, že vlevo je ten muž, který také nemá zdravé nastavení, a vpravo je trošku více teda toxické chování ženy, tak si dáme ještě dvě karty jako radu. Čili je to vztah, kdy oba dva mají nezdravé nastavení. Ta žena opravdu tady bych řekla, nemá teď dobré období, nemá dobré dny, je to takové, že člověk neví, co se od ní může čekat, a ten muž, že to ustojí, že on to ustojí, že to zase dá do pořádku, tak si pak připadá jako král, jako kdyby tato situace, to chování této ženy posilovala jeho sebevědomí, jeho pozici, ale je to takovým nezdravým, toxickým způsobem. Takže co radí karty mužům? Desítka pohárů. A otočená trojka pentaklů. Ta otočená trojka pentaklů, tak jak jsem ji položila, je tady poprvé byla tady dole u toho muže. Bych řekla, že ne, v tom dalším období nevytvářejte emoční vazbu s touto ženou, neskoušejte jakoby začít spolupracovat, začít něco tvořit, protože tato žena opravdu není ve zdravém emočním rozpoložení. Dáme si ještě jednu kartu k tomu muži, jako radu. No, od osmička poháru. Opravdu teď a tady odejděte tady od té energie. Je to opravdu nezdravá energie, jak u vás, u té ženy je to trošku horší. Karty vám radí, abyste odešli emočně se odpoutali od této ženy a teď a tady nepřemýšleli o tom, že budete tvořit nějaký vztah. On ten vztah tady vlastně není teď žádný. Vy myslíte na svou stabilitu, ta žena v podstatě se v tom tak nějak plácá. Takže karty vám radí, abyste se citově odpoutali od této situace a nespolupracovali, nevytvářeli nic nového teď a tady. Co radí karty ženě? Točené páže mečů. Desítka pentaklů, no, hledat stabilitu, hledat pevnou půdu pod nohama. Ještě jednu kartu. No, změna, transformace, ano. U této ženy je opravdu potřeba něco změnit razantním způsobem, aby se dostala zpátky do té energie, akceptovat vztah, nebo že akceptovat partnera, nebo že je s někým ve vztahu. Je to takový náročnější výklad tento balíček, ale tak nám to tady padlo, takže mějte se.